Podle rychlosti Dopplerovy změny, se kterou se signály vracejí, můžeme skutečně odhadnout rychlost letadla. Některé ze zkušeností, které jsem měl s radarem, byly velmi zajímavé. Mohli jsme například sledovat letadla celou trasu až k zemi. A mám na mysli až úplně k zemi, na vzdálenosti kolem 100 mil. Teď, když znám výpočet zakřivení, 100 mil má zakřivení spát o 2000 metrů. Je to doslova nemožné, protože radar funguje na mikrovlnných frekvencích 2 až 6 GHz nebo ještě výše v mikrospektru a je to naprosto závislé na přímé viditelnosti, což znamená, když je nemůžete vidět, nefunguje to. Když vezmete v úvahu, že jsme schopni sledovat letadla od jakékoliv nadmořské výšky, ze které přiletají až dolů na zem do cíle vzdáleného 100 mil. Víte, že ten cíl by měl být více než 1800 metrů pod zakřivením. To v podstatě vylučuje model země koule. No, víš, že v řízení letového provozu mají dva různé typy radaru. Je tu krátkodobý radar na bázi letiště, který dosahuje do 60 mil, a pak má dlouhé lety. A ve vysokých nadmořských výškách a mimo pobřeží může to dosáhnout na cestovní radar a může to být 320 km. Takže mohou zjistit cíle na vzdálenost 320 km. Takže, brother, jde o to, že musí mít přímou linku k letadlu. Co se týče tvaru země, nikdy jsem o tom nepřemýšlel za 24 let práce. Ty jsi neřekl, počkejte chvíli. Myslím, že ten cíl je příliš nízko, abych ho na tu vzdálenost viděl. Nikdo na to ani nepomyslí. Ale ve skutečnosti, když teď vím, co musí být, pokud by žili na kouli, faktem je, že už jenom ve vzdálenosti 180 mil všechna letadla pod 8 kilometrů, pokud je radar, vidí, země není koule. Tečka, konec příběhu. A děje se to často, tisíckrát a vícekrát denně. Tisíckrát a vícekrát denně někdo zavolá někomu, kdo přichází ze zámoří. Je to celá třída letadel, který nejsou tlakový. Nemohou létat na 3300 metrů. Pilot only. Takže létají na nebo po 3000 metry bez ohledu na cokoliv. A bez ohledu na počasí tam prostě nemohou fungovat. Stovky tisíc, ne-li miliony těchto letadel stále neustále létají. Takže přilétali ve výšce 1800, 2100, 2400 metrů z Bermud. Nebo dál. A řekněme 290 km od Miami. A jak jsem řekl, pokaždé, když to udělají, dokazují, že Země je plochá. A ani o tom neví. Ale je to naprosto nespochybnitelný důkaz ve výšce 8000 metrů a na vzdálenost 320 km, výšce 9000 metrů. Myslím, že hodně komerčních letů nikdy není ve výšce 9000 metrů, když přilétají ze 320 km daleko. Znovu a znovu.